Ty vole, kde je ten Libor? Bez tak se zase roztřískal někde, jak ho tak znám. Zdar, Tibor! No, jezdíš si jak frajer, helmu sice máš, ale nejezdi tak prudce na té vodě, bo se zase roztřískáš. Jasné, kámo, helma je raketa, ale víš co, já jsem profík. Mám najet to už přes 100 000 kilometrů. Libore, jak to vždycky dopadne, tahle ta jízda? Ale dobré, pospícháme, není čas, jedem. Už zase, Libore, však to už je po třetí tento týden, to tě furt baví takhle padat. Co teď jako, do nemocnice pojedeme zase, nebo jako co?